Zdravím vás! Je tu další díl dvojího metru Patrika Nachera, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát o pandemickém zákonu, byl v Senátu rozpočtu samozřejmě, dvojí metr, ten bude tentokrát výživný a udělám si srandu i sám ze sebe. Jdeme na to. Z novinek z minulého týdne jsem si vybral dvě události. První, že konečně už světlo světa spatřil návrh státního rozpočtu, tak se mu trochu pověnuji a příště budu pokračovat. Budu se sem radši dívat, abych ty čísla nezblbnul a říkal je úplně přesně. Takže původní návrh rozpočtu výdaje byl 1927,5 miliardy. To je bilion celý devět, jo, aby jsme si rozuměli. Nový návrh je 1893 miliardy. Rozdíl necelých 34,5 miliardy korun. Takže o 34,5 miliardy jsou nižší výdaje. Já tady jenom připomenu, že předchozí opozice, současná koalice, slibovala škrty 60, 80, 100, 120 miliard v kampani, dokonce i po volbách. Nakonec je z toho 34,5 miliardy korun. A teď pozor, kde se škrtalo? Škrtalo se v dopravě, škrtalo se v SFDI, to je státní fond dopravní infrastruktury, to jsem teda zvědav na ty investice, škrtalo se v armádě, Přitom tady všichni říkají, že chceme mít ty 2% výdajů, 2% HDP výdajů, jak jsme slibovali, na to. To jsem zvědavý, kdy toho dosáhneme. Škrtalo se i ve školství, ve zdravotnictví, ale i v takových položkách, kterým já se potom budu věnovat tak které rozeberu příště, jako je Český telekomunikační úřad a další mimosoudní orgány, kde my chceme zvýšit a zlepšit to postavení spotřebitele a zároveň jim tu rozšířující agendu jim dále seškrtáme ten, ten jejich rozpočet. Úplně mimo je potom položka nějakých 14 miliard za snížení pladeb za státní pojištěnce, na což je potřeba změnit zákon, ten ani není ve sněmově, ale tomu se já budu věnovat do detailů příště. No a když se podíváte na ty jednotlivé kapitoly, tady je teďka, vidíte vedle mě, jak se takhle roluje dolů, tak tam vidíte krásně, a to si myslím, že to je místo všech popisů a všech řečí kolem. Tam krásně vidíte, že všechny kapitoly jsou seškrtané, to je ta červená barva, nebo jsou na nule, tak to je bez barvy, a pouze tři řádky jsou zelené. Je tam nějaké peníze navíc na státní dluh, toho si všímat teďka nebudu. Více peněz je tam na MPSV, logicky, protože se budou vyplácet vyšší důchody, inflace je vysoká, takže se spustí ten automatismus. Toto není, to není na této vládě, ale to je automatické nastavení zvýšení důchodů, kdy, když přesáhne eh, inflace nějakou míru. A pozor, a proč o tom mluvím, ten jeden zelený řádek je úřad vlády o 74 milionů korun. Takže schrnuto, Podtrženo. To je takový symbol. Všude se škrtá, na úřady vlády, na úřadu vlády se jedině, tam se přidává 74 milionů. To mně přijde symbolické. Teď se dostávám k druhému tématu pandemický zákon. On narazil v Senátu, to asi víte. Já si to dovolím komentovat zase ze svého úhlu pohledu. A nebojte se, nebudu mluvit o tom, že Senát konečně náhle plní tu roli té pojistky. Čímž to já pozdravuju Jindřicha Šídla, který mě k tomu vyzval, jakožto takový neviditelný dramaturg tohohle z toho pořadu, abych já, Patrik, dvojí metr nacher, jak jsem si přečetl svoji přezdívku nejenom od něj, ale od někoho i jiného, abych to nějakým způsobem okomentoval, protože on se odvolal na to, na vyjádření Aleny Schillerové, která pochválila rozhodnutí Senátu s tím, že ještě před nedávnem chtěla Senát zrušit nebo to nějak to kritizovala. Tak, Nejenom pro Jindřicha. Mám tady vzkaz, že já nebudu měnit svůj názor na Senát, jenom suše konstatuju, že mě rozhodnutí senátorů potěšilo. Nic víc, nic mín. Takže za mě to dvojí metr, kam by mě chtěl někdo dotlačit, určitě není. A já dokonce vysvětlím, proč si myslím, že ten Senát takhle rozhodl. A není to dvojí metr ale je to dvojí vazba, tak tam něco tam dvakrát bude, představte si. Takže dvojí vazba. A ta dvojí vazba je vlastně toho, na co jsme upozorňovali i v poslanecké sněmovně. Že vláda na jedné straně rozvolňuje, uvolňuje, ta pravidla, ta opatření už v zásadě teďka žádná nejsou. Teď se je už jenom čeká, když se přestanou nosit roušky a respirátory. A tohle to vlastně vysílá do té společnosti. A na straně druhé vlastně říká, ale my chceme mít tady záloze pandemický zákon, kterým naopak ty svobody, když bude zapotřebí, okleštíme. Ale to se nedá dělat do rezervy. Jako, to se nedá dělat jako preventivně. To nejde. Ale zároveň nějaká to je zpráva, to je ta dvojí vazba. Že do společnosti říkáme, všecko uvolňujeme, dokonce neděláme, jsme už rezignovali na kampaň na očkování na straně jedné a na straně druhé, ale musíme tady přijmout a co nejrychleji pandemický zákon, který může omezit svobody až do konce listopadu. To je ta dvojí vazba. Tak přece to každý vnímá, že buď platí jedno, nebo platí druhé. Takže ne dvojí metr, ale dvojí vazba a já jsem rád, že Senát to vrátil do poslanecké sněmovny. Pravděpodobně nás tam čeká další non-stop jednání. Tady bych vám chtěl představit pozměňovací návrh, který jsem nahrál do systému a který už jsem předložil minule. Je to novela OSR, to znamená občanského soudního řádu a jde o posílení vlastně mimo soudních orgánů. Je to tisk 48, kdyby to někoho zajímalo. A ku podivu, a já jsem za to rád, současná vláda na to dala pozitivní stanovisko, nebo kladné stanovisko. O co jde? Jde o to, že když se člověk obrátí na mimosoudní orgán, třeba finančního arbitra, a vyhraje tam, tak co se potom stane? Ta instituce, která prohrála, se může obrátit na soud. A když se obrátí na soud, tak tam to začíná úplně od znovu. To znamená od nuly. No jo, ale k tomu soudu už jde ten klient, ne ten finanční arbitr. A tam se stávalo, že ten finanční arbitr se o tom soudu vůbec ani nedozvěděl. To znamená, že potom tam vlastně stojí ten klient, ten, ten člověk, který se obrátil na finanční arbitra, má v ruce rozhodnutí finančního arbitra a to je všechno. A samozřejmě to není schopen odborně tak hájit. A proti němu stojí ta instituce, která to dala k soudu. Mimochodem k soudu, kterému se ten dotyčný klient chtěl vyhnout tím, že použil mimo soudní orgán. A tenhle ten pozměňovací návrh nedělá nic jiného, než jenom, aby ten mimo soudní orgán se dozvěděl o tom, že ten soud probíhá a v případě se toho mohl zúčastnit. A ne, aby hájil toho klienta. Protože mimo soudní orgán je vždycky neutrální, ale aby hájil to svoje vlastní rozhodnutí, protože bude hájit rozhodně lépe než ten klient. Takže to tam je, tisk 48, jsem zvědavý, kdy na to přijde řada. Druhá věc, kterou jsem vám tady chtěl říct a představit, mě to pobavilo, trochu mi to připomnělo takový deja vu. Tady to vidíte vedle ta aktivita toho důchodce seniora ve Španělsku, který se postavil bankám, to jsem sem nemohl nedat. Připomnělo mi to založení bankovních poplatků v roce 2005. On se postavil bankám s tím, že vlastně mu vadí, že tam už je to takové odosobněné, že už tam z toho vlastně vypadl ten, ten, ten osobní kontakt a že v momentě, kdy neumí třeba na počítači tak dobře, tak najednou vlastně je takovým klientem druhé kategorie. A je pravda, že celá řada těch věcí v těch bankách dneska prostě běží roboticky a, a, a takový ty, ty, ty individuální odlišnosti, tak ty se tam jako těžko, těžko zohledňují. Ta, on, on vymyslel petici, podepsal to 600 000 Španělů, oni se tomu budou věnovat. Myslím si, že to je dobře a že to vlastně ukazuje, že na jedné straně dobře digitalizovat ty věci a ty procesy, to vlastně zlevňuje, ale na, na druhé straně tam nějakým způsobem zachovat vlastně tu personifikaci, tu, ten, ten osobní kontakt s tím klientem. To si myslím, že bez toho to prostě nefunguje, když člověk nabízí službu, poptává službu, když ji využívá a tak dále. No a nyní jsme v kapitole politická korektnost nebo hyperkorektnost. Ono je to třeba podceňované ale já čím dál víc vidím, že to je docela důležitá součást těle videí, protože u některých komentátorů prostě to upoutá pozornost. Takže díky tomu potom se podívají i na ty ostatní věci, které by je třeba nezajímaly, jako je třeba milostivé léto, jako když jste o exekucích, o pandemickém zákonu, dneska o rozpočtu. Například tady komentátor Petr Nutil napsal, že já jako nezmar české politiky jsem se konečně opřel ve svém videu do problému, který pálí celou zemi a ty tam komentoval v minulém díle, jak já jsem tady popisoval ty lentilky, jaké mají boty a tak dále. Jo, tak já za tu ironii mě to nevadí, ale já doufám, že Petr Nutil se nedíval jenom na ty lentilky, což zabralo asi půl minuty, ale podíval se na celé video, které mělo 17 minut. No a proto v tomto budu pokračovat. Já jsem dostal fotku této panenky s malým pindíkem, takže jsem si k tomu něco zjišťoval abych tady jenom tupě jakoby nezveřejňoval nějaké věci, které sem přijdou. Podle těch zpráv, které jsem našel, tak se to objevilo v obchodě v Novosibirsku, v Rusku, což není zrovna jako země, která je přátelská k LGBT, takže z logiky věci si skoro ani nemyslím, že by to bylo jakoby přímo jakoby vyrobená panenka takhle politicky korektně, ale že by třeba mohlo jít o nějaký defekt. Ale spadá to určitě do, do této kategorie. Druhou takovou věc, tím udělám určitě radost všem těm, kteří si země dělají srandu, tak si ji udělám ze sebe sám a spadá to krásně zase do této části těch videí. Tady vidíte v obrázek Martina Pe pardon, já se omlouvám, Marketa Pekarová Adamová v prostoru X říká, nemám ráda, když se útočí na něco, za co ten člověk nemůže. Například nebudu jmenovat, ale máme v poslanecké sněmovně jednoho poslance menšího vzrůstu. Tím jsem tam jako já, tam mě vidíte úplně malinkýho, nevím, jestli to vidíte, tak to musíte asi zastavit, zvětšit, nevím. A já tam říkám děkuji to, že se mě zastala, ona odpovídá, to byla maličko z Patriku. Tak vidíte, jak jsme se zasmáli, mě tohle to vůbec nevadí, pokud to není agrese, pokud to nejsou vulgarity z prostý slova, tak, tak proč ne? Já se z toho určitě, já se z toho určitě nezblázním. Čímž to já zdravím, redaktora Respektu Marka Švehlu, který mě přejmenoval na Twitteru Patrik Dvojí metr nacher. E, tak jak vidíte, umím se udělat i srandu sám ze sebe. A je tu dvojmetr. na to se já už teďka začínám fakt těšit celý týden, protože to zase vzbudí určitě nějaké komentáře a vášně. Tentokrát jsem si vybral komentář Václava Lásky z toho jednání v Senátu o pandemickém zákonu. Dneska jsem chtěl s ministrem Válkem v Senátu diskutovat o pandemickém zákonu. Dokonce jsem ho od řečínského pultíku oslovoval. Ptal jsem se, ale vůbec nereagoval, jen koukal do telefonu. Myslel jsem, že řeší neodkladné ministerské záležitosti, ale jak se ukázalo, bylo to jinak. A to tam je fotka, to vidíte teďka, jak tam pan minister hraje karty. To už proběhlo médiama, dokonce pan senátor to zase stahnul z Twitteru, ono už to pak žilo svým životem. Nicméně, Marek Vondrák reagoval. Tam byla nějaká diskuse. A myslíte, že normální člověk vydrží poslouchat hodiny tlachání argumentů, které už dávno slyšel stokrát? Jen na ně má jiný názor? Fakt myslíte, že tam zněly nějaké nové myšlenky? Navíc se lze hrát solitér a ještě poslouchat. Tak já to schrnu. To si myslím, že to je krásný dvojí metr. Pan minister hraje karty na mobilu při projednávání nejdůležitější normy která rozděluje společnost. Pan senátor Láska ho vyfotí. Pozor, to není senátor za ano, aby jsme si rozuměli. To není senátor opozice. Já nikomu teda fakt jako mobil nefotím. Nevím o, o svých kolezích, že by také někomu fotili, co si dělají na mobilu soukromně, ve sněmovně. Takže pan senátor Láska to vyfotí, pak to dokonce dá na sítě a vyústění ráno za to dostaneme my, že to komentujeme na Twitteru. To mně přijde jako úplně neuvěřitelný. To mě přijde neuvěřitelný. No ale ono to pak mělo pokračování, které jsem tam jako doplnil jo, do, do této pasáže. Václav Miloš, Husák, řekl: Tohle je něco jiného, že jo? Pan dvou metr, vidíte, já už mám přes dívku, tak mám dvou metr, tak to už je druhá. Dvoumetr může brouzdat, to není jako hrát karty. Ne, ne, ne. A byla to reakce, a já vám řeknu na co, že já v sobotu jsem něco komentoval na Twitteru. V sobotu, když byl s něm hnutí ano. Já jsem komentoval na Twitteru a někdo by napsal, Patriku, ty můžeš komentovat, když mluví předseda hnutí ano Andrej Babiš? A tohle to byla na to ta reakce. No a teďka zase ten kontext. Tak za prvé, já nejsem ministr. Za druhé, já jsem si nehrál karty, ale něco komentuju na Twitteru. To je přece podstatný rozdíl. A za třetí, já jsem v tom sále vůbec nebyl. Já byl s dětmi 50 km od Prahy. Ten člověk to ani nevěděl a, a přesto napsal. to napsal. Mě, to mě přijde jako úplně neskutečné a krásně to zapadá do dvojího metru, čímž to vás všechny zdravím. A ze zajímavých komentářů na sociálních sítích jsem vybral takovou opravdu pitoreskní situaci, jo, která nastala, kdy já jsem s anonymním účtem debatoval o tom, že nemá cenu debatovat s anonymním účtem. Jo? To je fakt jako neuvěřitelné. Ten anonym se jmenuje Asociální chuligán, to tomu dodává jako pořádnou sílu a grády. A on mi odepsal no, tu moji stížnost, že nebudu debatovat s anonymem. Takže když si sem dám své jméno, tak jsem najednou někdo jiný? Nebo jaká jsou kritéria? Adresa příbuzné, bát se za své názory, mít je nemůžu, můžete mít své názory, no, tak se za ně postavte. Ale to, že tam dáte asociální chuligán e, a nějaký obrázek, tak to pak si můžete napsat cokoliv, to, úplně, to je bez hranic. Tak já jsem mu na to něco odepsal, něco v tomhle tom smyslu, a že nebudu ztrácet čas, a nevím, to fakt jako nedává, nedává. logiku, je, je to nevyvážené. Já tam jdu jako tím jménem, s tím obličem, musím se furt hlídat, mám nějakou autocenzuru v těch reakcích a ten člověk tam může napsat cokoliv, že nikdo neví, co to je. No a on mi teda odepsal a tím mi teda fakt jako úplně odboural, teda musím říct. Tohle vyřídím obětem trestných činů, že do médií bez svého obličeje a jména ani nemusí chodit. Do médií. a ho nutím, aby tam chodil, on je oběť trestného činu, nerozumí. Promiňte, ale já si celkem chci kvůli své bezpečnosti takže on, je, on může být agresivní, ale chrání si svoji bezpečnost. Nechat své soukromí pod mým dohledem. Jediné, co by vás mělo zajímat, jestli jsem občanem této země. Tak taková byla debata, taková byla debata s, anonymem, s anonymem na sítích. Tím se pro tentokrát s vámi loučím. Pokud vám ta videa něco přinášejí, tak klikněte na odběr. Za chvilku už dosáhnu první tisícovky, za co bych chtěl poděkovat. A zase se loučím s tím, že i když je to psané černé na bílé, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a hodně zdraví.